dobrá. A tak jsem si to nesplet, je to ono. Tady je ten, ta Kristýna Bellová. Ten ženský Joker. Takováhle stealth akcička, no. Come on, lady. We need to get you someplace safe. Are you kidding me? I'm getting front row seats! Anything happens to her, Holly will kill you. Yeah, he's right. And if Batman sees how you've treated me, oni v ní nevidí toho Jokera. You and you? Well, maybe not you. Definitely you. And you. Oops. Jako bych viděl Jokera, ale vážně. Well, that evens things up a little. Anyway, when he's done with you chumps, me and Bats will have this place all to ourselves. So get out there and make him show you how much he wants me. Leda tak ve snu. Tebe bych nechtěl ani za milion. You heard the lady. Let's go. Jeez, she didn't need to kill him. Aspoň mám o jednoho na sejmutí míň. Tak a tady tahle je taková specifická, tahle stealth akcička z toho důvodu, že jsme tu dva na ní. Jak já, tak i Robin, kterého můžu občas využít k odlákání nepřítele. Up high. Now. I say when you strike. Got it. Tak jo, a můžu zase používat hezky na ní tu. Za studušičku těch hlasů. Takže kde máme toho kulomečníka? Kulomečník? Hej, Hoši, kde jste, do prčic? Oni jsou tam vevnitř? No, tak dobré, já jsem si to tady jenom tak předpřipravil, když tak. Tak, já chci udělat fear takedown, neserte mě s Robinem. A nebo ne. Ty vole, já jsem nechtěl se na něho přepnout, já jsem chtěl ho jenom využít. Ježiši Kriste, sejmi ho. Mlátíš tu do něho jak... Já chci přepnout Batmana, tak vole, já nechci hrát za něho. Borka mluví, nikdo ji neposlouchá. Ježíš Maria, on je busy, je busy jak cip. Kde je nějaký ten, tu je! Jsi říkal, že tu je. Tak aspoň se ho zli, aspoň ho. Běž tam. Tak aspoň nemusím ho likvidovat tak pomaličku. Vždycky ho to a umlatit ho, dokud nepadne. Tohle by ho mělo též sejmout. No běž k tomu. Tak, paráda. Jak podezřívají najednou, že to je Robin, ne? No jo, viděli ho prvního, no. Můžu udělat fear takedown? No, konečně. Dobrá, a teď nahoru. No, jsem si říkal, že... Že tedy, jestli se počítají tady ti, v tom velíně, nebo co to je? Ještě 4. Tak, můžu udělat invertit? Jo, dobře.
Chtěl bych zase někdy udělat ten inverted takedown tam ten, že tam na mě budou skákat, že já tam budu na ně skákat a potom tam budu dělat tu, tu hromadu těch jejich mrtvolek tam, nebo mrtvolek, těch omračených blbounů. Počkej, tu jsou dva ti kulomečníci. Tohle je trošku jináčí laťka. No. Jak mi to? Jo, tak. Ne, vůbec neviděl moje nohy, jak tam se houpu na tom, než jsem se uračil vyšplhat. No dobrá, no. Vidím, pánové, že vaše umělá inteligence je asi na tom tak, jak moje inteligence během téhle z té seance dneska. Já jsem to zase vylez. No, já chci nahoru někam. Vůbec nevyužívám jeho. Že bych zkusil ještě jednou. Ale. Zkusím ještě jedno, třeba už to vyprchalo. Aha, tak už to ví, no. Že už je to trapka. A tak jinou, kdybych zkusil? Zkusím jinší, počkej. Tahle přece... It won't work. They know the gun crates can be sabotaged. Tak víte co, vyserte si oči. Jo, tobě to sabotuju, tím pádem se tam můžeš ucvakat jak chceš, nesejmeš mě, tak se máme nejdřív tebe. A potom sejmeme tam toho druhého, no. Tak tu stojí a čumí. Copak? Copak, ochu, nestřílí? Čo, Aladin, mě štartuje. No jo, no, takový je život, ne všechno funguje jak chceš. Tak, paní Zvonovou. Nastal čas dostat. Počkej na mě! Já jsem tady vůdčí typ. Já to tady vedu. To velení, ty ne. Ještě tam je někdo s ní. A není ozbrojen, to je dobré. No, pojď. Tak ji chytil. Dobře ty. What she got against me? I'm practically your prisoner too. Let's get her back in the cell. Tak. So. Looks like you've made a friend. Yeah. Ty tady jsi udělal děvče, neseš si ji k sobě do lóže. You gonna replace me? Jo, nejradši bych tě fakt replacenul zpátky za Nightwinga. U mě sereš. I could use a break. And Christina here seems like prime Robin material. Čekej, kudy má se vůbec... She wants to spend all her time with you. Kde se vůbec leze pryč z toho? A hele, hadanka, to si naskenuju tady, že to tu je. Tož. No, já si to budu pamatovat, že to tu je. A potom o pár měsíců později, ona tu byla hadanka. Když budu potom streamovat vlastně sbírání těch hadanek. Počkej, to je stín, nebo to je jenom... A to je... To je tenhle blbec. Ach jo. Rychle jsi tu doběhl k těm dveřám. Tak. Henry, Robin's heading your way. Let him in when he gets there. Of course. I take it this means you stop one of those monsters. Yeah. Yes, but I'm not done yet. This Robin seems like a real improvement on that last one, Bats.
Remember Jason Todd? Jason Todd? Jo, tenhle ufňukanek. Jason Todd, na toho bych teď zapomněl. Těch Robinů bylo víc než tady. Ten, jak se jmenuješ? No jeden je ten, Dick Grayson, a tenhle ten je... Já nevím, jak se ten píču zmenuje, teďka mi to vypadlo to jméno. Ještě byl třetí Robin, no, ten, jak vidíte, Batman ty Robiny střídá jak ponožky a než prostě normální člověk střídá olej ve svém autě. Jo, tak Batman tež tak střídá ty Robiny. A nebo ještě to můžu přirovnat, že to střídá častěji než tehdejší Matt Hrahy, co by Korn, svoje intra. Jak po mě furt chtěl něco nějaké intro vytvořit. Kudaci, tež jako tady mluví, jo, nikdo neposlouchá stejně jako tady tohle z toho video v mém podání. No dobré, ale tak já chci, aby on odešel. Ať on tam půjde se mnou, pak ponese i toho... I toho Goliáše, nebo jak se jmenuje. No, aspoň, že on tam přišel, tak jsem mu odprovodil, no... Počkej, ty vole, kam já zase lezu? Tudy, mané. Tak, už tady máš ty, no, konečně. Můžu rozbít? Můžu jim natáhnout? Nemůžu. No, je to Batman. V celé své parádě. V celém svém kostýmu. Tak, jak se ještě nám Joker snaží radit, kde máme jít? Použijeme hlas, no, odevř to. Jo, kdybys věděl, kdo ti ten příkaz dal. Holly's got a plan. I'm sure of it. No. Co s Batmanem? No, Batman se tady objeví, tak. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. A na tebe nemůžu použít Fear Takedown. Tak aspoň mám potvrzené, že na ně to neplatí. Tak. To byla rychlovka. Ten štít tu rozbitý. Ten už asi nikdo nespraví. A kdo je to? Co je to? Jason? Jason Todd? Sundej mu tu pitlovinu. Takže on to Robina vystřídal kvůli tomu, že on... Je takhle. On myslel, že ten Robin je mrtvej, proto si našel tam potom Dicka Grace na toho druhého. Víš, proč tě nechce zabít? Bo tím tak chce psychicky vydírat mě, víš? Jasone. Imagine it. You and me out on the street starting fights, picking on the weak, a regular dynamic duo. No, je vidět, že než se mi dostal do hlavy, tak nejdřív chtěl tady tohle naočkovat, aby byli kriminální duo. So, this isn't Batman then? Weird. The point of years are usually a dead giveaway. I didn't want to show you that photo. Really, I didn't. But, well, it was the only way for you to get closure. Now, I know it hurts, but sometimes... Aj. Tento teď máme po Gordnovsku. No. A jaká je to náhoda, že zrovna nám tam teďka vyběhne další Robin. Takže seznamte se. Jason Todd, někdejší Robin, byl zajat Jokerem. Jo, a
ze vší pravděpodobností byl usmrcen. Aspoň se to tak teďka do téhle doby tváří. Dokud nás tady tahle hra tu nevytáhla, tak začínáme o tom pochybovat, jestli je mrtvej. Tak jdem. Jdeme na toho Davida Goliáše. Ty pičo. The fight of the century. You ready to get schooled, bats? What do you want to start? How about getting your ass kicked? 101? This is all 2-101, nebo že jako budeme jeden versus jeden? V tom případě dva. To je cigánská férovka aspoň. Tak se předveď, co umíš ty boxere, a furt máš jenom velkou hubu, chrabrou hubu, tak ukáž, jestli máš i takové svaly, fakt. No pojď! Tak ne. Tak to budu muset na to využít potom Robina. Na duální takedown, ale nejprve tady zlikviduju všechny ty jeho poskoky, ať nás tady neotravujou během toho. Musím to udělat také zvuky, ten Goliáš. Napad sem. Snad tu nepřibíhají, jako v nekonečných vlnách. Že já tady likviduju půl hodiny a pak zjistím, aha, ono je tu nejde vylikvidovat a potom se zaměřit jenom na tohodle. Dám tomu ještě šanci, ale nevidím to moc dobře, no. Tak pojď. Tak jo. Tak to musíme takhle, no. Takhle po šmoulovsku udělat. Kurva, zlikvidoval jsem si kombo. Co na mě šaháš ty? Nechci být prostý rasistický a nechci porušovat podmínky pro komunitu, víme? To zdík teďka zařvalo na ty beterengy. Ty vole! Nic, jsem byl daleko úplně od něho, jak to, že tak se připortoval ku mně? Jako pizza, vole. Uga buga. Dual takedown, no pojď. Pozitivně, že už... Jo, pojď. Jo, to je ten stejný fight jako s Killer Krokem. Tak už chápu, no, tak ti se tu budou spavnovat furt, ti blbouni. No, tak to musíme říct sejmu tohohle cipa. Jo, podrž mu tu hlavičku, no pojď. Tak teď už to chápu. Stejný princip toho fightu jako s tím Killer Krokem, no akorát, že tady místo Nightwinga a Killer Kroka je sem tenhle ten Robin. Jo, a tam ten... Jo, a ten blbec. Kurva, jsem se v tom ztratil. No, to je jedno. Víte, co jsem chtěl říct. No, pojď. No, už. Klep. A teď dodělat tady zbytek té jeho grupy. Co pak, bolí tě záda? Co jsem ti ten hřbet tak moc natáh, nebo co? Tak jo, chop se ho, odneseš ho ty. Ty jsi mladší. Jo. Auto zežral, ano, přesně tak. Přesně tak, Robine. Celý autokar ti zežral. Jo, to by bylo dobré. Alfred, we're almost done here and we need to make up for lost time. Prepare another upgrade for the car. Další upgrade pro naší káru, vole. Tak, co si dáme tentokrát? Ne, dáme si ještě lepší missile baráž, než ho máme teď. Ať máme 4. Ať to máme potom připravené na konfrontaci potom.
na ty tanky, víme? Ať se zase nestane něco takého jako tam s tím mistrem Freezem. Totálně nepřipraven. Maximální kapacita. No, to bude overkill. A zdaleka to nebude takový overkill jako ten mod pro Doom, Russian overkill. Tak, hejme se, co tady máme a co jsem předtím přehlíd. Like that aging lump of muscle memory was ever gonna get the better of you. So are you ready, Bats? Jo, jsem připraven. Ready to come see me? Jo, už jdu. Got such wonderful games for you to play. Tak, než on to domluví, tak já u něho budu. Tak, stage C. Johnny C je na stage C. John Charisma, nebo jak on si říká John C. Počkej, není tu? Je tu. No, tak to budu muset vzít potrubní cestou. Tyhle, proč jsem se neobjevil tam vevnitř s tím pohledem? Tak, pojď. Rozbít. Zkontroluj tu stěnu. Tak, pojď. Jdeš? No pojď, blíž, my ti neublížíme. Ale ta stěna ano! Bum! Šťastný nový rok. Jo, tady je čudel. Tím pádem si to... Ano, ano, ano. Co to tady je za hadr? Nějaký duch? Svatý, nebo střevní, nebo co to je? A kdem? Moment. Teď ten duch má nohy. Další haluška, že by? Zase ten Jason. Už je to trapné. Je, teď ho bude po Goaldovsku asi mučit. Sice to nemá to samé, co měli Goaldi, ale udělá to stejnou bolest. Stáváme, stáváme. You think I'm going to hurt you? Why? I'm not the bad one here. Oh, no, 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 no. It's Batman. He's abandoned you. Thrown you away like an unwanted. Jak se mi snaží, jak se ho snaží poštvat proti mně? Oh, please, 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 please. I'll take real good care of him. Anything to make you happy, princess. Just make sure people know he's yours. We don't want him to end up back here, do we? No, we don't, Daddy. I want to keep him forever. No, no, please. Please, no, no! Oh, wise. A už je ocejchovaný jako kráva. Nebo bík, nebo co se to cejchovalo vždycky na tom divokém západě. A nebo po Goaldovsku se takhle mučilo. I'm fine, Jason. A to je jenom ta plastická operace, takhle vypadám prostě vždycky, takhle vyděšený. Takhle díky té plastické operaci teďka. O. Další. A, rozbito pět těch. Jack in box. Hele, zrcadlo. Tady je nějaký kód, to nebude také snadné, že? Bohužel. Teď už jdu na to, já jsem jenom chtěl zdemonstrovat, že to fakt je zamknuté. Zajímavé, vy tady vlastníte tu televizu a nevíte, jaký tady je kód do toho? To musím zjišťovat teď, v té hře? Henry, I need your help. Of course. Anything. I need you to send me the CCTV footage from the camera in stage C. You can use the computer in that room to do it. Okay, I'll try. Computers really aren't my speciality. No, to se nedivím, máš na to věk. Data using the panel on the right. Slide your finger along the dial. To je jeho specialita. Oh, this technology is very interesting. Mm-hmm. Okay, I can see the camera.
Now highlight the track for the last 10 minutes. And done. So I see. Thanks, Henry. To bylo víc než 10 minut, než jsem se tady s něma vypořádal. Tak jo, takže... K čemu nám to bude? No jo, uvidíme naťukat ten kód. Ne, on moc dobře ví, co děláme. Jo, a postaví se tak, abychom to neviděli. Ale dámy a pánové, od toho je tady to zrcadlo. Takže se podíváme, co nám tady teda naťukal Johnny C, takže se podíváme. Takže já si tady ten kód zase zapíšu, musím si zase tenhle sešit a tušku vzít. A uděláme teda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, samozřejmě pod osmičkou. A teď to musíme potom podle zrcadla nějak vytotentit, takže jo. Takže 5. To je, jo, to bude 3, takže je to zrcadlové obraceně. 5, 3, 8. Počkej, nepřehledl jsem nějaké. Ukaž to ještě jednou. 5, 3, ne, hovno, 8, 9, já jsem kokot, 9. 5, 3, 9. No a ještě se nám ukloň, kopni si do těch dveří a táhni do piči. Takže 5, 3, 9, říkáš, jo? Jak z toho zmiznu? Access, jo, tak dobré. Takže to bylo. 5, jak se na to mačka? Ne, ježiši! Do spacem 5, 3, 9. No jo, ale to je na 4. Co jsem pototentil, ještě jednou. Jo, počkej! Já jsem kreten, počkej, něco mi uniklo. On tu ještě zmačkl tu nulu vlastně, takže 0539. OK. 0539. Asi je to správně, jinak by mě to nepustilo. No. A je to. Hlavu mám vyřešený. Nudil ses, co tam? Už tam zevlížu toho, abys mohl projít. Tak pojď. Charisma's wearing a bomb vest. A sakra. Allah Akbarista. Takže tady to bude asi na Robinovi. Já odlákám pozornost. A Robin udělá zbytek. No, really, I insist. Tak, jak vidíte, v jedné ruce má rozbušku, v druhé mikrofon. A vzhledem k tomu, že to je taky moderátor, je komik, tak nám bude zpívat. No. Ano. A teď musíme rychle odstranit veškeré ty výbušniny, které tady jsou v okolí na těch sudech. Jo, dokud zpívá. Pokud dospívá, tak je to v prdeli, nebo pokud si nás všimne. No, takže to je teďka náš úkol. Nesmí si nás všimnout a musíme ty bomby zlikvidovat, no. A nesmí nás, jak říkám, přitom vidět. Tak jo, to by byla první, ještě 4 zbývají. That was the night you let me die. But when I looked you in the eye, that's when no, I tak likviduj to. Udělej z toho likvid, udělej to z toho mokřinu. I feel you with dread and I can't stop laughing. Your parents are dead and I can't stop laughing. What else can I do? Držet hubu. Co bys ještě chtěl dělat? Držet hubu. Clown Prince of Crime, no. Doslovný princ zločinu. No. Ještě jedna bomba a bude to tak. Modleme se, ať to nedospívá, že to je dlouhá písnička.
Takovýhle kokoti mají vždycky strašnou spoustu keců a co říct, takže by mě nasral, kdyby to teďka nevyšlo. Dělej, když se otočí. That's all the bombs disarmed. Time to take down Charisma. Jo, aha, to musím udělat já, to nemůže udělat Batman. Takže ze zadu. Tak pojď. Take down! Cvak. Co se to děje? Porouchalo se to. Žádný přídavek? Ne. To mě neprestane bavit. Žádný přídavek? Call it my contribution to music. Let's get Golden Tonsils here back to the cells. Tak jo, ale odneseš ho ty zase. Ty seš tady ten otrok, ty jsi ten mladěs. Já už jsem starý Batman. Batman, please, you have to help me. Ježíš, ještě ty, vole, budeš mít problém. Harlíni parchanti se tam snaží k tobě dostat, no tak se skrý někde. Zůstaň v klidu, už tam jsme. I'll go ahead and deal with Harley's men. Jdeme to vyřídit. No, doufejme, že se neprobudí mezi tou dobou. Chytlavé číslo. Daleko lepší než Myša. No dobrá. To je všechno. Tak, už žádná spojitost s Jasonem, když jsme teďka zlikvidovali dalšího, nebo postarali se o toho dalšího. Asi ne, bo už by tu něco bylo. Tak počkej, kudy má se tam... Jo, tu. Zase se zamřížovali ti blbouni. Zas to musím udělat tam tím stylem. Můj malý ptačí kamarád, no, mezi nohama. Kde ho máš ty? Zas to budu muset zjistit, jak se tam dostat. A já vím jak. No, však si mluvte, hoši. Já si tady najdu tu cestu. Nebojte se. Tak. Teď zas nařídíme, ať to otevře ten cipuš a bude to. No problem. First she said shut the gate, now she wants it open. I think she's gone crazy. A nebo má krámy. Co sorek? Já že mám krámy, ty... No, nebudu zprostý, jak říkám. Kde máš toho blbouna? Neměl jsi u něho zůstat náhodou? Ty si o to říkáš, šášku počmáranej. Open the gate! That would be highly irresponsible if tak počkám se, až zajde k té mřížce. A pak ji sejmu. Ano, jsem blíž, než si myslíš. Blíž, než si myslíte všichni. Dual team takedown, držu žubu. Nikdo nebude šát na naší boss slečinku. No, uvidíme. Otravujte mezi mnou a tlusťochem. On mi zničil, nezničil mi kombo, jak to? Nech to, říkám, že je to mezi mnou a tlusťochem. 50 komba. Jen to fikne. Ten asi nemá kombo na zničení.
No jo, to není Batman tež. Ještě k tomu. Skončí to s ním. Tak, 67. 73, parada, krásné kombíčko. Jak jsem vůbec na tom s tím levelem? Jak jsem na tom s level upem, ukažte to vůbec. Protože po téhle z té misi už to asi... No, tak akorát. Tak ještě to skončíme s tou Harley a půjdu se vylevlit. Tak jo, ty vem tohle, to si vemu já. Když budeš polet k nezaplacení. Co pak máš za problém? To je pohled, ty vole, kdo by si nepraskru, že? Tou ručkou. Tak, jdem dál. Jak bychom odvadili někde dcerku, vole, kterou to nedostal svého poníka, tak vyvadí, jak by na nože brali. No, ještě počkej. Co? Don't move, Robin. Kdo to byl? Henry. Ty jsi nebyl zdravý, ty jsi jenom předstíral, že jsi imunní vůči tomu, co? Takže ty jsi byl celou tu dobu Joker. Ty jsi nebyl imunní. Takhle měl vypadat Joaquin Phoenix, ty vole, až by, vole, vyrostl Bruce Wayne. Bo v té době, kdy on dělal ten film, jo, Joker, tak mu je 50, ne? Tak takhle měl vypadat, až Bruce Wayne vyroste a byl by to Joaquin Phoenix. Počkej, med si moje kyčel. Jo, ale nebudu to tu rozebírat, už jsem to tady rozebíral jednou, už to nechci rozebírat znovu. Ale takhle jak to bude vypadat asi. V tom univerzu, kde to hrál Joaquin Phoenix, počátky toho Jokera jako 50letý mamánek. To už bych radši bral toho charizmu, jako Jokera. Still, you know what they say about evolution? Even amoebas can do it. Purifying the gene pool. Even I don't know which side to root for now. Goodbye. It's been educational. I changed my mind. Kill. Komu se zelení, tomu se zelení ty očiska. Zahrl ve mně Jokera a myslí si, že bude lepší Joker, že ze mě bude lepší Joker než z něho. No, i to mluvím. Prožíváš znovu stejné trauma. Ano, Robine, správně, já jsem ten poslední Joker. To se nestane, Robine, to se neboj. Musím. Bohužel, nedá se svítit. Tak jdem. You need to get in the cell. It's the only choice we have left. That's a defeatist argument, Bats, and you know it. Jdem. No, celá, otevř to. Co bych, já bych to chtěl? Mačka mezerník a ono nic. Tak. Užijte si Betsyho bez masky. I'm sorry, Bruce.
but it's the only way. I know, Tim. I'll stop Scarecrow. Tim Drake, vole, už vím. Jak to řekl to jméno? Dick Grayson, Tim Drake a Jameson Todd. Jason Todd. He's found you. I'll take care of it, Alfred. Are you sure? There are rather a lot of them. I said I'll handle it. You'll be fine. Of course I will. You train me. No, mysleli jste si, že je konec hry? No není konec hry. Není konec hry, dámy a pánové. Teď nastal čas dostat se z téhle z té cely pryč. Ale jak? Že by se nám z Batmana stala adventura, nebo si počkáme, až se všechno vyřeší samo? Co ty? Don't worry about Robin, Batsy. I'm sure he won't die. Well, fairly certain anyway. Ten neumře. Hey, Méďa, Méďa! Pokračujeme s příběhem o Jasonu Toddovi. On nám ho ještě vlastně nedořek. Tak. Tak pojď. Tenhle má aspoň zelené rukavy jako ten Robin. A ne jako tam ten skinheadacký. Tak zatmít, ať to má tu atmošku. Kurva, kde to jsme, dámy a pánové, u nějakého architekta nebo co? Proč je tam ta televize nebo ty monitory, či co to je? Jo, Jason mrtev? To je německý mrtev, nebo smrt. Teď jsme u toho architekta, přesně jak to bylo v tom Matrixu, dámy a pánové, tež tolik obrazovek po kupě, to je ono. To do with as I wish. Hey, I never asked. What's the big secret? Who is the big bad? Však to už víš, Joker. Však to už víš. Of course, sir. Never could stand a tattle. Ty kraso, tak tohle by přesvědčilo i mě, že je mrtev. A nehledal bych ho, vystral bych se na to. To se už Batmanovi nedivím, ty vole. After all, you've seen what happens when you drag your friends into this crazy little game of ours. To se stane, když do téhle hry zatáhneš své přátelé. Všechno? Mám ti jednu praštit? Chudák Jason. Můžu se na něho podívat? Chudák. Spí na Gandalfa s otevřenýma očima. Co já tu teď mám dělat? Ještě furt tady šaškuje s tou kamerou ten šašek. No, už ne. Co je? To byla celou tu dobu haluška, dámy a pánové, od té doby, jak jsme vlezli do té cely. No, ne. Nemá to smysl, by se to opakovalo. Trust me. Listen to me. We can help you. You don't need to do this. Alfred. Alfred. You son of a bitch. You cut my communications. Ano. Každopádně, když tě máme takhle izolovaného. No, počkej. Is he all right? He's fine. Faulty comms unit. I'm looking at him now. Thank God. With all that's happening, I feared the worst. Speaking of which, the Arkham Knight has ordered a squadron of tanks into the city to lock it down and reassert control. Thankfully, the weapons generator upgrade you requested is ready for collection. Thanks, Alfred. No, ještě že tak. No, každopádně jsem chtěl říct, když ho máme izolovaného, aby nám nemohl ublížit. Pojďme mu říct, že je ta Oracle mrtvá, co říkáte? Tim, there's something you need to know. Something's happened. No. Not her. Ano, ona. Barbara's. She's dead. Už je z ní dět. I'm sorry. Let me out. I can't. They're targeting everyone close to me. Nechci ztratit ještě tebe. Tvoju skinheadskou hlavu. No. You son of a bitch! How dare you? Nítě. You don't get to decide. Get away from me.
Go! No. Tak jo, pobeč si. Vypusť ty city. Vypusť toho ducha. Je v pořádku. Každý se jednou potřebuje vypečet. Jinak na to někdo zapomene a už potom nebude umět bečet a bude z něho bezcitná svině. Tak si spokojný Joker, že jsem už to řekl. If Henry wasn't immune to mad clown disease, then that means there is no cure after all. No, vypadá to tak, takže vypadá to, že Joker máme navždy v naší hlavě, nebo to aspoň tak vypadá v téhle té prozatímní situaci. To je jak vtipné, že jo. Selfish and had horrible consequences. Oh, if you only meant it. Now come on. Let's go show Gotham what a real dynamic duo looks like. Právě dynamické duo, jak vypadá, jo? Máme to ukázat Gothamu? No, OK. Takhle vypadá. Batman bez Jokera. Tak, dámy a pánové, takže jedem zpátky nahoru. Budu doufat, že se mi už updatel i ten Most Wanted a budu moci už dokončit zase nějaké vedlejšáky. Abych to nemusel nechávat potom během toho streamu nebo až po konci hlavní dílové linky. Což já nechci, to by byl ten nejhorší scénář, který by se mohl stát.